Tady ten je nejdrsnější, je to opravdu drsný porno. Ukazuje jí porno. Je zoufalý. Jimmy, uši nech vypadnout. Strašně rajcovný ženský. Děsně moc mě rajcujou. Ale nejsou tak rajcovní jako ty. Ach, Jimmy. Bože. On zase obživ. Juchu. Takže tohle se jmenuje? Hele, bobr! Bobr! Juchu, jo! Sáhni si, Jimmy. Tam. Zase! To snadné. A zase to snad ne. Je to možný? To je ale smolař.